letošního ročníku mám vyloženě velkou radost, protože všichni, kteří osedlali nová kola, nám tady dnes vyprávěli své příběhy, co zažili během léta s elektrokolem. A úplně to zahřeje na duši, když pak člověk slyší příběhy, tady už jsem mnoho let nejel, nebo byli jsme s dětma na výletě. Vyloženě dobrý pocit, hřejivý, úplně to zahřeje duši. S Apachem já spolupracuju hodně dlouho, znám lidi z Apache vlastně už od 90. let, kdy jsem závodil na kole, kdy vlastně se začala vůbec rodit cyklistika, no horská cyklistika v České republice. A před 5 lety jsem měl vážnou nehodu na motorce, pak jsem rok a půl byl o berlích a vlastně když jsem začal pak znovu chodit sám, tak vlastně přišli lidi z Apache, jestli nechci zkusit elektrokolo, že prostě bych mohl tady na nějakým městským jezdit, zkusit si to, tak jsem se svéz a byl jsem nadšen. V 90. letech kola pro někoho, kdo měl být drobný zdravotní handicap, prostě nebyly. Dneska díky prostě těm moderním technologiím, které se v cyklistice objevují, může na tom kole jezdit i člověk s poměrně velkým handicapem, takže ta doba umožňuje dneska jezdit na kole téměř každému a to je fantastická věc. Ty lidi najednou se nadechnou k tomu dalšímu životu a nakopne je to nejen v tom, že jezdí na kole, ale v tom životě jako takovém, že prostě najednou zjistí, že vlastně dokážou spoustu i jiných věcí, osobním, pracovním, tak i v tom sportovním. Je to naprosto skvělá věc.